No a právě zpěvák má v show 2-3 proti speakerům nespornou výhodu. Hudba začne hrát, on do toho volá, chvílema se zavlní a úspěch je zaručený. Co my dva tady musíme říci slov, než sklidíme potles? No to je, Slávku, můj dávný sen, abychom my dva víc zpívali a míň tady hovořili. Že jsi se nezmínil dřív? Vždyť víš, že i moje dávná touha byla vyšvihnout se na špičku světový pop music. Hlasový fondy bych na to měl. Eloise, Eloise? Ale textař mi chybí. Chybí, chybí, tak si nějakýho vyber. Prosím tě, vyber, znáš dnešní textaře. To jsou samý písničky o lásce. Buď on jí má rád a ona ho nemá ráda, nebo ona ho má ráda a on jí nemá rád. V nejlepším případě se oba mají rádi. Ale pak to má zase tak úžasně slabou melodii, která nemůže ukázat mý hlasový možnosti. Eloise, Eloise? No, to je totiž tím, že každý textař si ty nejlepší věci nechává sám pro sebe, zpěvákům je nedá a zpívá si je sobecky sám doma na půdě. Ku příkladu Jirka Štajdl, prosím, píše výborné věci. Ale onehdy jsem šel u nich po střeše. Kde jsi šel? Po střeše u nich. Kam, prosím tě? Na nádraží, já mám takovou zkratku. A ty hity, co jsem slyšel vikýřem, ty bych gotovi přál, to říkám upřímně. A tady jsme u problému. My jestli skutečně chceme zamířit na špičku pop music, tak si musíme psát texty sami. Pojď to zkusit hned tady. Ty verš, já verš a za chvíli máme šlágr. Tak, dobře, no tak, co bys říkal tomuhle? Mám mě ráda nebo ne, trhám ostny kaktusu. Tak to ne, to zamítám, to zamítám. To je o lásce a to bychom upadli do průměru. To je píseň misionáře. Ne, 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 s tím neprorazíme. To chce něco nevšedního, úplně z jiného konce na to jít. Tak začni ty. Že by si mě dal příležitost. No tak měl by jsem takový nevšední veršík schovaný. Onehdy jsem po ránu točil klikou rumpálu. No, o lásce to sice není, ale že by to bylo nadprůměrný. Já nedělám nadprůměrnou písničku, já dělám písničku konzumní, kterou si koupí i Antoušek. No, jak chceš, ale já to do Pantónu cpát nebudu. Ty přijdou sami. Tak jak byl ten veršík, aby ho rozvinul? Si to nepamatuješ, takový štěpnej verš. Onehdy jsem po ránu točil klikou rumpál. A ty by si nemohl, Slávku, po ránu točit klikou lanovky. No konec, proč ne? Po ránu jsem rozespalý. A která klika mi dřív lítne do ruky, tou točím. Je, klidně. To si hodnej, protože na lanovku já mám bezvadný verš. Hele, onehdy jsem po ránu točil klikou lanovky, když jsem předtím posnídal trochu teplé vánočky. Víš? Za tohle tě chválím. Oboje na tvrdý i. Ano, perfektně. Takhle to musíme dělat, tu písničku, jo. Není to o lásce, to nikdo nemůže říct vánočka. Ale to kouzlo, ta poezie, to v tom je vánočka. Rozinky, mandle. Ano, ano, takhle ano, to musíme ano dělat. Když jsem předtím posnídal trochu teplé vánočky. A sakra, ty by si nemohl náhodou výjimečně, víš, pro jednou posnídat trochu teplý žemle. Moc by jsem to potřeboval, kamaráde, kvůli verši, víš. Hodně by si mě pomohl. Slávku, ta chuť to není. No, já vím, no, je to suchý těsto, no. No proto jdu s prosíkem. No hele, dorazíš se marmeládou. Ale vlastně jo, já když jdu do práce, tak si jídle nevybírám. Co mi maminka dá do nůše, to jim. To si moc hodnej. Žemle, tak, žemle. Pak to zní celý takhle. Ano. Onehdy jsem po ránu točil klikou lanovky, když jsem předtím posnídal, změna, trochu teplé žemle a v dáli mě zdravila, teď to přijde, svými větvy jedle. Moment. Snad větvemi, větvemi. Větvy. Ona je měla ulámaný. A tak to jo, ano, s tím souhlasím. Ano, příroda je v hrozným stavu dneska. Já právě kritizuju v té písni. To je výborný verš, větvy, to vrazím ještě do nějakého hitu. A tebe by nemohl zdravit Jasan. Místo jedle. No, že by jsem z toho byl odvázaný, to nejsem. To ne. Dorazíš se dubem.
A vlastně máš pravdu, nakonec jasan, smrk, borovice nebo kokosák, ono je to jedno. Hlavně mi zachovej větvy, kamaráde, na větvy jsem hrdej, hodně háklivej jsem na větvy. Dávej pozor, dávej pozor. Onehdy jsem po ránu točil klikou lanovky, když jsem předtím posnídal trochu teplé žemle, a v dáli mě zdravila svými větvy jasan, vždycky takhle po ránu s přírodou si jásám. To je perfektní nástup na refrén, který teď vytvořím. S přírodou si jásám. Teda, tam, tam. Ty bys si nemohl s přírodou řvát. To můžu, když jásám, tak zvu. Zvlášť, když mám v sobě po ránu u lanovky teplou žemli. To se neznám. Tak pak je to perfektní. Celý refrén se volá Jupi, Jupi, Jupio. A píseň je hotová. Tak si ji hned zkusíme zaspívat, ať vidíme, co to udělá s lidma. Počkej zaspívat, ty řekneš zaspívat. A máš na to vůbec nějakou schopnou melodii? No tak měl bych jednu melodii, je celkem jednoduchá, my bychom asi složitější nezaspívali. Jmenuje se to Radost ze života a rytmus, který jsem zvolil, je rumba. Olé! Kompa kavána! Nalíča pele! Gomez! Chalí pobřeží! To je správný! Onehdy jsem po ránu točil klikou lanovky, když jsem předtím posnídal trochu teple. Žemle a znova rumba! A znova Karinča pele! A vlň se počík, ať splníš dojem! No já se budu vlnit a ty budeš sedět. Jak se můžu vlnit sedět, aby se jsem blázen. Tak vstaň a hrajme s tohle. To nejde Slávku, hle ty složitý pohyby, co dělám rukama. A v dáli mě zdravila svými větmi a san. Vždycky takhle po ránu s přírodou si zvu. A jupi, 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 oh, jupi, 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 oh, jupi, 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 oh, jupi, jupi, oh, jupi. Elois, Elois, Elois. Jupi. Elois, Elois, Elois. Jo. Zasloužíš ten potles, ano, ano, ty si ho zasloužíš.